Photoshop 2019 je zde. V tomto tutoriálu se podíváme na pár novinek, která tuto verze přináší a uděláme si takový výběr, dle mého názoru, těch nejlepších změn, které najdete ve Photoshopu 2019. Vítám vás u dalšího tutoriálu na dtepko.cz. První funkci, kterou si ukážeme, nebo první efekt, který si ukážeme, je vyplnit podle obsahu. To je nástroj, který vy znáte z předchozích verzí Photoshopu a fungoval tak, že jste si vybrali nějakou část fotografie. Já jsem schválně zvolil celkem těžkou fotku, kde nám chybí fotografie ve více částech. A jakmile si udělám přes nástroj lasso výběr, zinvertuju, tak ve starých verzích, nebo ve starších verzích Photoshopu, neříkejme staré, protože Photoshop 2018 není starý Photoshop, přes Shift F5, pokud označím správně fotografii, se mi nabídla možnost vyplnit podle obsahu. Pokud jste odklikli, Photoshop dopočítal a upravil vše v jedné vrstvě. Nově verze 2019 umožňuje samostatně upravit a modifikovat tento efekt. Nachází se v menu úpravy a výplň podle obsahu. Jakmile otevřu tento efekt, zobrazí se mi náhled, kde Photoshop začne automaticky dopočítávat podle předem daného výběru. Zde, co vidíte, tu zelenou barvu, to je maska, kde já můžu Photoshopu říct, například, pokud by se mi objevovaly místa, kde špatně dopočítal, tak ať například odmaže nebo nepoužívá k vyplnění část fotografie, kterou můžu štětcem odmazat. Já tam teď schválně nesahám z toho důvodu, aby bylo vidět, jak Photoshop bez mého zásahu dopočítá tuto fotografii, a v krátkosti si řekneme ještě, které funkce nabízí tato volba. Jak vidíte, fotografie náhledu je dopočítaná. Já ještě projedu toto nastavení. Nejzásadnější volba asi v této části, což právě předchozí volba efektu neumožňovala, a to je výstup do nové vrstvy. Jakmile toto nastavím, odkliknu, tak se mi kompletní retuš vytvoří v nové vrstvě. Můžete se podívat, nebo můžeme se podívat společně, že ta retuš, kterou Photoshop sám zvládl během krátké chvilky, samozřejmě má drobné nedostatky, nicméně, když se podíváte, tak neudělal úplně zásadní chyby, které by nešly nějakou jednoduchou retuší doladit. To je tedy nová funkce vyplnit podle obsahu. Druhou novinku, kterou si ukážeme, je náhled režimu vrstvy přímo u aktuální fotografie. Je to funkce, která je velmi příjemná pro někoho, kdo nezná, co přesně která vrstva dělá. Když si postupně budu projíždět jednotlivými režimy vrstvy, tak se mi automaticky bude ukazovat, co ta vrstva s vrstvou pod sebou dělá. Myslím si, že tohoto ocení hlavně začínající uživatelé Photoshopu, kteří nemají ještě zcela zažité, která vrstva co přesně provádí. To je tedy další funkce, nová funkce Photoshopu 2019, která se jmenuje Live náhled režimu vrstev. Dalším zajímavým nástrojem, u kterého se na chvilku zastavíme, je symetrické kreslení. Symetrické kreslení ocení zejména ti z vás, co mají talent nebo chuť kreslit nějaké symetrické vzory. Jak to funguje, si ukážeme. Tato funkce se nachází pod nástrojem štětec a jedná se o tvar tohodle symetrického motýlka. Já si zvolím například radiální, dám si počet symetrií a vytvoří se mi takovýhle kaleidoskop, kde pokud já si pojedu vlastně v jedné části nějakou kresbu, tak se mi bude duplikovat a vytvářet takovéhle zajímavé vzory. Jak jsem ale říkal na začátku, je to pro někoho, kdo umí kreslit, což jak vidíte, já nejsem. Je potřeba vyzkoušet si možnosti těchto křivek a symetrie a zkusit si, co která symetrie přesně umožňuje. Nicméně
efekt je to velmi zajímavý a věřím, že ho spousty z vás, kteří mají talent na kreslení symetrických vzorů, ocení. Další funkcí je automatické potvrzování úprav. Asi znáte tu hlášku z předchozí verze Photoshopu, kdy například něco ořezáváte, já to schválně udělám ve Photoshopu 2018, abyste to viděli, a pokud ořízneme část fotky a chtěl bych rychle přejít k nějakému nástroji, Photoshop se mě zeptá, jestli chci oříznout obraz. Chci ho oříznout, je to kliknutí navíc. Ve Photoshopu 2019 je to udělané o něco lépe a pokud budu ořezávat fotografii a kliknu na nějaký nástroj, Photoshop pochopí, že jsem chtěl fotku oříznout a nezdržuje mě hláškou, chcete opravdu oříznout fotografii? Myslím si, že toto ulehčení je opravdu velmi příjemné a já jsem ho uvítal s nadšením. Další změna, která ve Photoshopu nastala, já ji považuji za zásadní, jsou úpravy číselných hodnot pomocí matematických operací. To znamená, když budu chtít zmenšit obrázek, budu ho chtít zmenšit přesně o půlku, tak nemusím laborovat, jaká je přesná polovina tohoto rozměru, ale dám prostě lomítko 2 a mám obrázek zmenšený přesně na půlku. Funguje to ve všech polích, kde jsou nějaké hodnoty. Je to funkce, která je velmi známá z InDesignu, z Illustratoru, je pro mě trošku záhadou, proč je tato funkce ve Photoshopu až nyní. Velmi příjemnou změnou je také to, jak funguje, když chcete udělat krok zpět. Tady udělám pár objektů, naťukáme si, skopírujeme si. A v momentě, kdy budu chtít udělat krok zpátky, tak klasicky Ctrl-Z mi vrací už tak, jako fungují všechny cloudové programy. To znamená, tak jak jsem vytvořil, tak mi jabko Z nebo Ctrl-Z vrací a jabko nebo Ctrl-Shift-Z mi zase krokuje dopředu. Myslím si, že tento režim je logičtější, než to bylo v předchozích verzích. Pokud byste se chtěli ve starších verzích Photoshopu dostat na úvodní stránku, chybělo vám tlačítko Home, což nová verze Photoshopu umožňuje. Kliknutím se dostanu na úvodní stránku začátku, kde si můžu odevřít fotografie nebo načíst například z Lightroomu fotky. A to nám umožňuje tlačítko Home, které vlastně předtím ve Photoshopu 2018 nebylo a jediný způsob, jak jste se mohli na tu úvodní obrazovku dostat, je, že jste zavřeli fotografii. Abych jenom nechválil, tak jedna věc mě malinko zarazila a to, jakým způsobem nyní funguje zmenšování fotografií. Dříve, když jsem chtěl zmenšit fotografii, tak jsem musel, pokud jsem chtěl zmenšovat proporcionálně, držet kromě klávesy Alt i klávesu Shift. To sice nyní nemusím, protože v základním nastavení se mi fotografie zmenšuje proporcionálně, ale pokud ji chci deformovat, tak naopak klávesu Shift držet musím, což je vlastně naprosto opačný způsob, než na který jsou vlastně uživatelé Photoshopu v předchozích verzích zvyklí a myslím si, že možná nejenom mě tato změna bude dělat v začátku slušný problémy. Přesto náš tutoriál zakončíme pozitivně a to pozitivní je, že samozřejmě jestli znáte moje tutoriály, víte, že bez banánů v nástrojích ani ránu, takže jsem rád, že zůstal efekt, který když zmáčknete Shift, se objeví v nástrojích banán a pokud ho nechcete, tak s klávesou Ctrl nebo jabko se banán opět vytratí. Myslím si, že to je příjemná vychytávka, která opravdu odlišuje nás DTPáky, kteří se poznáváme většinou podle banánů v nástrojích. Pokud byste chtěli vidět více o novinkách Photoshopu 2019, v popisku tohoto videa je odkaz na článek na stránky dtepko.cz, kde se o změnách Photoshopu rozepisuju ještě malinko více. Pokud se vám dnešní video na téma novinky Photoshopu 2019 líbilo, budu rád, pokud dáte video like, napíšete komentář nebo budete video sdílet se svými přáteli, kteří se zajímají o Photoshop. Mějte se moc hezky a u dalších tutoriálů na dtepko.cz se budu těšit. Na shledanou.